Tak jsme zase zpátky. Vítám vás na druhém ročníku mezinárodní závodu od Ládenu. Tak to vypadá sportovní hala v Hořovicích. Hobbyhorsing asociace vlastně vznikla minulý rok s cílem pomáhat dětem v rozvoji hobbyhorsingu. Dnes vlastně tady pořádá International Hobbyhorse Ladder Show. Myslíme, že to slaví velký úspěch, protože vlastně oproti loňsku máme skoro dvojnásobný počet dětí. Já myslím, že super akce. Tak já jsem Chloe Stranová, je mi 13,5. Já jsem Sofie Patrasová a hobbyhorsing dělám asi tak 3 roky. My máme svůj takový menší klubík Prague Masters, máme i klubový topíky právě. A zatím si dalo říct, že soutěžíme, ale nebereme to nějak vážně a spíš závodíme každá za sebe. Já se jmenuji Nela Vlková, je mi 11 let a jsem z Jesenice u Prahy. Hobbyhorsing dělám 3 roky. Jezdím na dopravdických koních a tak se mi to prostě zalíbilo a chtěla jsem to zkusit. Tohle jsou moje druhý Larden závody. Tak já dneska závodím ve stylech Open 40 a 60. Pak dizuju 12 let a Open dizuju. Já jsem Daniela Houšková, je mi 12 let a jsem z plzeňského kraje. Za hobbyhorsing Plzeň, tam asi každý úterý trénujeme a připravujeme se na závody. Hobbyhorsing dělám asi 2,5 roku. Hrozně mě to tady baví a jsou tady všichni strašně hodní a je to super.